Naším milým dnešním pátečním hostem je herec Petr Štěpánek a to stačí říct. Nebudu v úvodníku říkat, čí je manžel, kde svou ženu požádal o ruku, v jaké pohádce hrál prince a nikde hraje doktora. Prostě Petr Štěpánek, dobrý den. Dobrý den, ahoj. Petře, já vás tam sleduju v tom jiném studiu, kde teď jste. Přes kameru působíte hodně zoufale, rozhlížíte se kolem sebe, jako kdybyste byl někde v krytu. No je to trošku jako kdybych byl spíš v bunkru, ne krytu jako takovým, protože je to depresivní a v této době bychom měli točit někde venku. A budete točit někde venku? Jo, dokonce budu točit zase jednu pohádku. Ale není možná. No, ale ona je už odložená o rok. Takže teď doufám, že to natočíme, ale já všecko, co si píšu do diáře, píšu tuškou, protože neustále gumuju. Dnešní doba je o gumě. Kdy věříte, že byste mohl použít pero? Já bych chtěl zítra, já bych chtěl dneska, protože už toho je na nás trošku moc, protože nechci mluvit negativně, nechci mluvit depresivně, protože to, co se odehrává v přírodě, je něco fantastického, ale kultura dostala, já mám pocit, nejvíc na zadek, protože se zrušilo absolutně všecko. To není depresivní, to je realita. To musíme pojmenovat. Je to realita, ale já se přiznám, že bych teď nechtěl, aby mě bylo 24 let, měl rodinu, bydlel v podnájmu, měl hypotéky, prostě a neměl ani korunu. To je jako, je to strašně smutný, ale tvrdím jednu věc, abych trošku z toho vyvřet. Nezničej nás. Nedostanou nás. Divadlo se nikdy prostě, divadlo se vždycky postaví na nohy a lidi budou chodit dál. Jen to musíme vydržet. A vy jste tahle povaha, Petře, že jo? Že to v sobě máte, myslím, i za jiných životních okolností. Ano, já už jenom tím, že prostě, když se potkáme dva kamarádi a on se mě zeptá, jak se mám, tak já odpovím skvěle. Protože já žiju ze dne na den a žiju takzvaně na plný pecky. A to je to nejkrásnější. A dovedu se radovat, protože být v té negaci, to umí každý. Ale být pozitivní, těch je nás málo, ale já pořád vidím prostě světýlko na konci tunelu. A já z takového jste velmi ráda zvu. Ještě než dám první písničku a hezkou Brian Adams se tam mám, Everything I do it for you, mám, takže ta bude krásná. Ještě mi řekněte, co to je za tu pohádku, já jsem zvědavá. Smí se to říct? No já myslím, že jo, je to druhý díl té staré Bambitky. No ale, no, to je, no a tam já v první hrála královnu. Ano, no tak vidíš. No a co tam teď vlastně, co vy jste tam hrál? Já hrál toho kuchaře. Kuchaře, já už vím vlastně kuchaře. A zase tam bude kuchař. No to je krásný. No. To mám radost, to mám radost. Tak já jsem přesvědčena, že herec Petr Štěpánek, náš dnešní host, potěšil mnohé diváky pokračováním pohádky Tajemství staré Bambitky. První díl se moc líbil, všechny tvůrce nás to těšilo. No když jsi v tom hrála. No, říkám, nás to těšilo. Ano, to pochval. No to se vždycky nestane, že se ta pohádka tak jako trefí do doby a do všeho vlastně. Takže to je dobře. A já se nebudu ptát na pohádku, ale na toho kuchaře, protože že jste myslivec a kutil, to se probírá v každém druhém pořadu, poněvadž je to takové ojedinělé u herců, aspoň se to říká. Ale vaříte vy doma, Petře, to já vlastně nevím, ani Zlatky jsem se myslím neptala. No, takhle. Zlatka tvrdila svého času, že kuchyň neumí vůbec, ale teď díky této rozkošné době, abych to nazval hezky. Ano, ano. Začala i vařit. A já se jí do toho zase tolik nepletu. Já rád nakrájím, připravím, ale to finále udělá Zlatka. No a dobře. Než začala v rozkošné době, jak jste ji označil vařit, tak jste vařil vy? Nebo jo, tak střídavě. Ale pozor, my jsme strašně rádi chodili do restaurací. To, co nám všem chybí, prostě potkávat se s lidmi, povídat si s nimi, ochutnávat nový vína, nový jídla. To prostě nám všem chybí. Sedět doma je sice hezký, ale
Prostě já si potřebuju s klukama pokecat. Zlatka, s děvčaty, že jo. To je, já mám dokonce některý kamarády, kteří do hospod vůbec nechodějí a teď říkají, já bych šel aspoň na jedno pivo. Takže, já bych začal. No ano, ne začal, ale ta sociální stránka nám strašně chybí. No tak to snad zase taky brzy přijde. Já možná musím říct posluchačům vlastně takovou důležitou věc, která asi je srozumitelná s tím začátkem, že to je ojedinělé, že já vykám a host mi tyká a to je proto, co já jsem říkala v tom úplném úvodu. Já málo koho mám, Petře, jako fakt strejdu od divadla, kdo mi jako vlastně byl první, kdo mě jako otvíral ten divadelní svět, myslím vyjma rodičů, kdo patřil do nejbližšího okruhu mých rodičů v jejich práci, což je pro děti jedno, jestli jde do krámu, do fabriky, do divadla, protože je to prostě svět jeho rodičů. A to jste přesně vy. Vy jste fakt pro mě strejda. Teď mě dojímáš, protože já si tě přesně pamatuju, když jsme hráli Fidlovačku a já vždy, já nevím, kolik ti bylo. Deset. A já jsem tě oslovoval kolegyně. Ano. A ty jsi vždycky tak zrudla. Táta tě držel za ruku. No, já jenom si myslím, že herecký děti to mají velmi těžký. V těch začátcích speciálně. Každý si myslí, že prostě to jméno otvírá dveře, ale to je obrovský omyl, protože když na tom jevišti neuspějete, tak se můžete jmenovat jakkoliv a prostě skončíte. A ne nadarmo se v 19. století i v tom 20. se říkalo o mladých hercích kandrdas. Aha. A málo kdo ví, jak to vzniklo. No já to určitě nevím. U společnosti, když zkoušeli mladého adepta, tak při děkovačce ten ředitel se ptal toho souboru kandrdas. Aha. A z toho vzniklo kandrdas, začátečník. No a začínat s tvým jménem a mým jménem bylo velice krušný, protože ty strýčkové a tetičky, kteří se na tebe usmívali, tak někteří se chovali jako doopravdy kolegové v tom nejhorším slova smyslu, protože žárlili. Já jsem to nedovedl pochopit, když já hraju 20-letýho kluka, že 50-letý herec na mě může žárlit. To bylo pro mě nepochopitelné. No, takže ty začátky s tím jménem, obhájit to jméno, to je strašně těžký. A to vlastně to nás dva bude provázet až do smrti. To jméno, mluvili jsme o něm a vlastně jsem u toho chtěla zůstat, protože my jsme tak jako drobet generačně jinde. Já tudíž na vás, Petře, vidím, že to vlastně s člověkem jde celý život. Že není fáze, kdyby vlastně se to přestalo spojovat. Ale myslím si, že od určité fáze, na rozdíl od raného mládí, kdy člověk chce být za sebe, což chce vždycky, ale úplně se chce vyhranit, že pak to možná i jako spíš těžší, ne? Že se to přehoupne někam jinam s věkem. Jak to je? To byly oči, jsem přála bych je teď vidět všem posluchačům. No. Kulišácký pohled. Nebo řekněte, jak to je? Je to opravdu, je to zvláštní Damoklův meč, který nikdy neskončí, protože vždycky, i když já už nemám rodiče, si člověk říká, co by tomu eventuálně řekli, protože nejlepší kritika je v rodině. A já, čím jsem starší, tím víc si uvědomuju, co to je to herectví a jak je to zodpovědný, jak je to těžký, jak vlastně je to nekonečný, protože jakmile začne někdo tvrdit, že už umí všecko, tak by měl okamžitě skončit, protože to je neustálá práce na člověku a myslím teď konkrétně na sobě, protože já to říkám pořád dokola, každá role, kterou já dostanu, je to pro mě jako kdybych stál před Mount Everestem a nevěděl jsem, kam dolezu. A i když bych vylezl až úplně na vrchol,
tak i když seš na tom vrcholu, tak si znovu člověk uvědomí, kolik chyb eventuálně udělal, co by šlo ještě zlepšit, že to... Proto třeba reprízy v divadle, to je něco nevídaného, protože každá repríza je trošku jiná. Jako diváci si myslí, že tam improvizujeme. To není pravda, ale to je určitá partitura, která vás vede a to, co do ní vkládáte, je to prostě, to je ten kumšt. A čím je člověk jako víc zodpovědný, tím si uvědomuje, že by měl být daleko skromnější, že ty, a já si musím vždycky vzpomenout na ty sedánky u táty, když jsem byl teda já malý chlapeček a teď tam přišel prostě třeba ten Hugo Haas, jak ho použila a najednou já viděl úplně obyčejného skromného strejdu, který nekřičí, já jsem Hugo Haas, já jsem nejlepší na světě. To je prostě, to je tak nádherná práce a tak nekonečná. A tím, že oni budou nás potřebovat, i když budeme hrát dědečky a babičky a všecko, tak je to vlastně, dokud člověk má sílu, tak by měl tuhletu profesi vykonávat. Protože já, díky tomu, že jsem viděl, když táta třeba nemohl hrát 6 let, kdy jsem v Národním divadle viděl násilné odchody do důchodu, kdy druhý den nebo třetí den zemřel pan Heger, kdy Bohoušek Záhorský dostal prostě mrtvici, ale neberte hercům práci. A ty mladí ředitelé a majitelé těch divadel si myslí, že jsou nesmrtelní. Taky budete starý. Taky s váma ty mladí třeba zamávají. S náma nezamávají, protože my se umíme bránit. Ale Teresko, nechci tohle. Ne, to je jestli, krásný, já poslouchám plně. Jestli dovolíš. Ano. Já jsem to nikdy v životě nezažil, protože dáma má nabídnout tykání. Tak jsem vychovaný. A že bych já, protože je to online, je to nevídaný. Teresko, můžeš mi tykat. Je to nevídaný v přímém přenosu, že jsme teď venku v éteru. No, já vím, ne. Že to má žena. A já tam letím. Neřeknu. Ale já vím, že to má udělat žena, ale to je právě věc výchovy a toho strejdy. Tam to prostě tak nejde, pokud to neřekne ten strejda. Jasně, už strašně ráda, Petře. Ahoj. Ahoj. Teď bys dostala normálně pusu. Ty taky, ale dáme si písničku. Na dvojce. Byť jsme daleko od sebe, tak to teď bylo velmi blízké. A já jsem tě, Petře, bedlivě poslouchala, jak jsi tak horoucně, vroucně, opravdově zevnitř mluvil o divadle, o tom, co to je pro tebe být na jevišti. A vlastně jsem si představovala, že možná je to něco, co by si s tím tátou strašně rád probral a prostě to nejde, protože osud prostě byl takový, jaký byl a vlastně v té dospělosti herecké si se s tím tátou už vlastně moc nepotkal, viď? No, to je jedna z nejhlubšího trápení mého, protože ten rozhovor takzvaně profesní, ale i lidský, protože táta mě zemřel, když mě bylo 20. Ve 20 letech člověk uvažuje úplně jinak. Má jiný priority. Byť je to strašná ztráta, ale ten dialog otce a syna, ten mě chybí čím dál tím víc, protože to je táta, to byla prostě studnice všech těchto věcí, ale já bych se ho chtěl zeptat na tisíce jiných věcí. Já bych se ho chtěl zeptat na první válku, na zajetí, na celou tu transsibirskou cestu, na to, jak začínal, myslím to, profesionální divadlo, kdy on se vrátil z toho Ruska a oni ho vyhnali z divadla, že měl akcent jako Ukrajinec. On už neuměl pořádně česky, byl tam 6 let, že jo, To je takových věcí, které mě zajímají a já tu a tam sleduju některé ty pořady, které se týkají naší historie a ono je to všecko tak jako tendenčně,
tendenčně je to vyprávěný. Hmm. Mě třeba strašně, ale doopravdy strašně mrzí ta Bohema, která se natočila, která mapovala umělce za druhý světový války, ale je to všechno tak spíš bulvárního charakteru a je to teď vytlučený, myslím to téma, na několik desítek let, což znamená, prostě oni se neptají pamětníků, ale tahají určitý informace, které jsou jenom kusí a které jsou určitě zajímavé. To, že táta rozbil hubu Fučíkovi, no to je nádherný téma, že jo? Ale proč a jak a co tam bylo zatím. Takže ten dialog s tím tátou, ten mě strašně chybí. Takže si váž toho, že máš tátu. Vážím, vážím a vím právě, jak je to krásný, ty možnosti prolínat to divadlo a ten život a i ta možnost si s tím rodičem zahrát. Fakt si toho moc cením. A proto mě vede k otázce, jestli, a nechci tě tím zaskočit teď, honem jako dramaturgicky, ale jestli tě napadá hra a věkově je jedno, kam bys zařadil sebe nebo tátu, jestli byste byli teda vrstevníci nebo ne, ale kdyby tu prostě teď náhle mohl být, jo? Byl by tady. V jakýmkoliv on věku a ty, jestli bys věděl hru, kterou by se s ním chtěl, jaký dialog by se s ním chtěl dát třeba? Těch je strašně moc. Já nemám rád takový, že bych říkal, ano. Jo, já bych chtěl rád Hamleta, nebo táta byl skvělý v Lírovi. Málo kdo ví, že táta během představení Líra dostal infarkt a dokonce zadní, který je daleko složitější. A Mařenku Tomášovou on na konci nesl na jeviště v náručí, ale už měl infarkt. Takže to jsou věci, které málo kdo pochopí, protože někdy se stává v celé společnosti, že prostě foukne vítr a všichni zůstanou doma, protože mají chřipečku. U nás, u herců, když my uléháme, tak už třeba nemůžeme chodit, nebo prostě máme 40 horečky, ale člověk se snaží těm divákům prostě odevzat to, za co si zaplatili. A proto mě teď strašně, ale doopravdy strašně mrzí, že většinou v televizi, nevím jak v rozhlase, ale oslovujou herce nebo ředitele z Národního divadla nebo prostě z městských divadel nebo se státních divadel, ale neptají se těch soukromníků, protože ti soukromníci, ti nemají ani korunu. A ti herci, když my nehrajeme, tak nemáme ani korunu. My nemáme, i kdyby to byl jenom 50% plat, nic. Ale přesto musíme platit sociální a zdravotní. Ale to já jsem hodně odbočil, ale já obdivuju všechny soukromníky a třeba konkrétně ve Studiu 2, kde hrajem, což je sál pro 600 lidí a ten nájem, ten Michal neustále musí platit. To je vlastně, já ho obdivuju. Obdivuju. A když jsi nás, Petře, tak přenesl na prkna Studia 2, kde hraješ, tak já tě zaskočím, že se nezeptám hned na Mizery se Zlatkou, to se všichni. I Zlatky jsem se ptala, jaké to je, když tě má mučit, to nás samozřejmě všechny ženy zajímá významně, ale já jsem našla něco jiného, představ si, ale já řeknu, ty hádej, z čeho to je, jo. Teda, jestli si vzpomeneš prostě na svůj text, na svou repliku. Mám strach, aby si nevšimla mých stařeckých jeterých skvrn. Tak, ano, z čeho jsem to vybrala? Vzpomínky zůstanou. To je rozkošná hra, ano, kde všechny generace, to znamená i ta nejmladší, ta střední, ta nejstarší, každý si tam něco ze svého života najde. A je to fakt příjemný, a to, ale hraju taky se Zlatkou. To vím, právě to je Zlatka, ty já viděla Janu Strikovou pouze v ukázce, kterou jste hráli při streamování. A ještě alternuje Lucka Štěpánková. Ano, to jsem neviděla v té ukázce. Má takový zajímavý jméno. A všichni říkají, jestli to není moje dcera. A já jim říkám, škoda, není. No, tady mě se na tom právě líbilo. Říkám, viděla jsem jenom ukázku a neznám tu hru. Takže jsem se dívala, hráli jste se štíty, hráli jste prostě jo, streamování. To bylo to. Ano. Proto jsem viděla jenom Janu Strikovou. No a tam bylo zajímavé, že právě nehraješ, aspoň v té ukázce, nevím, kam se to zvrtne, nehraješ partnera z Lasce, ale právě to téměř své dceři věkově. Tak já jsem si a říkala, Petře, že to tě ale muselo ohrožit.
pravděpodobně bavit. To musí bavit. Mě to baví, mě to baví do dneška. A my už máme, já myslím, Zlatka tu evidenci přesně má přes 200 repris. A je to hra, která je tak nádherně nadčasová. Protože sami všichni dobře víme, nikdy neříkej nikdy. A člověk se může zamilovat v jakémkoliv věku, i včetně mě, když si vezmu Zlatku, jako náš vztah. Protože člověk si říká, když je vám tolik, kolik vám je, že ještě jednou, ale stojí to vždycky za to. A nečekali jste to, viď? Byl to takový, no, potom v tom věku už je to takový, že to člověka vlastně mile překvapí, ta emoce. No, mile překvapí, ale člověk si říká, Ježišmarja, jak to dopadne. Jo, jako to je jako to divadlo, jako život. Prostě kdo chce být v těch zaběhnutých kolejích, to prostě u nás v rodině nemá prostě místo. A to já vím teda o tátovi a o mámě, oni jsou taky takový. To je prostě, to je lidi, oni tak milujou život. Já vždycky, když jsem se potkal s tátou, to já jsem s ním vždycky strašně rád hrál. Teď musíme říct s mým tátou, bylo srozumitelné. Pardon. No, úplně, aby to bylo srozumitelné. S mým tátou jsem se bohužel... Tady naši tátové, víš, ano, tak ano, aby... Ono těch, no, ale můj, tvůj, zaplať náš. Pámbu, máme jenom dva. Ano. Některé rodiny mají víc tátů, ale to my nemáme. A... S mým tátou, když jsem se potkal. Ano, s Petrem Kostkou, když jsem se potkal, tak mě to vždycky bavilo a vždycky se těším na to setkání, protože s Petrem si máme vždycky o čem povídat. A to jsou, to je takový to podhoubí v tom divadle, že se těšíte do té rekvizitárny, kde se před tím představením sejdete a začnete tak jako švitořit, co je novýho, co kdo potřebuje, co se událo kde a všecko se to okomentuje a tak zvláštně se naladíte na to představení a pak se musíte těšit. Nesmí to být jako muska, jak se říká, a proto třeba to je jednou větou, proto jsem odešel z Národního divadla, protože jsem se tam necítil dobře. A teď ve studiu 2, aby jsme udělali takový můstek, se cítím absolutně skvěle. Mě napadla dvě ještě věci vlastně mám, které myslím, že hezky stihneme za těch 5 minut, co máme. Já jsem tě tak bydlivě poslouchala a říkala jsem si, a omlouvám se, pokud jsem nezjistila informaci a bylo nebo je tomu tak, ale nechtěla jsi nikdy učit? No, já si, několikrát mě oslovili s tím, že já jsem vždycky odpověděl, až na to budu mít čas, protože já jsem byl žákem profesora Nedbala a on v té době pracoval s režisérem Krejčou, takže v té době oni zkoušeli těch 12 hodin a my jsme chtěli mít hereckou a on nepřišel. A my jsme to brali jako absolutní křivdu. Zradu. Všech. Zradu. Hmm. Takže já jsem, mě oslovili z konzervatoře, jestli bych nešel učit, tak jsem jeden semestr zkusil. Je to krásná práce, ono vás to nabíjí, ale ta ostatní práce musí zase trošku počkat. A já zatím nechci prostě končit. Já chci pracovat, protože na sobě musím pracovat. A to je jedině prostě tím, že člověk hraje, nebo zkouší, nebo točí, nebo jakkoliv. A Eda Klezla mě oslovil, což jsem mu strašně vděčnej, což byla prostě ta konzervatoř. A tam byli mladí, dá se říct, děti. A mě to s nima strašně bavilo, protože když třeba točíme nebo hrajeme nebo zkoušíme teda divadlo, tak člověk vidí, jak ten mladý to neumí nebo neví. Já si přesně pamatuju v Národním divadle, kam jsem vstoupil jako 21-letý drzej kluk a najednou ke mně přišel zrovna, myslím, Pepíček Emr a říká mě, tady na tom místě
můžeš řvát, jak chceš, nikdo tě neuslyší, myslím na jevišti, protože jeviště má svoje zákonitosti. Je to elipsa ve tvaru elipsy a tam jsou dva vrcholy a ty jsou akusticky vůbec nejlepší. A to jsou technické věci, které musíte takzvaně vstřebat, že je to jako automat, protože když hrajete na velkým jevišti, tak musíte používat velký gesta. Když hrajete na prťavým, abych řekl úplně malilinkatým jevišti, tak nemůžu dělat velký gesta, tam už by se nikdo nevešel. A když hrajete na tom malým, tak i třeba mrknutí bočí hraje. Je to spíš filmový herectví, než to divadelní, kde já to dával vždycky k lepšímu v Národním divadle. Když člověk chtěl udělat jako pocit radosti, musel udělat dva kroky dopředu, aby to bylo vidět. Ano. Nebo když měl starost, tak zase malinko ustoupit. Takže to jsou technické věci, které bez nich prostě na to jeviště nemůžete. A je to jako operní zpěváci, kdyby neměli posazený operní hlas, tak je nikdo nikdy neuslyší. Prostě základem je prostě to vybavení herecký a pak můžete na tom jevišti dělat cokoliv. A největší radost je, když ono to funguje. Když to hlediště najednou začnete vnímat, jako že jdou s váma a člověk má i chvilkama pocit, že máte v ruce kouzelnou hůlku a že s ní toho diváka můžete vodit. A já mám z toho vždycky obrovskou radost, protože a speciálně třeba v tom Národním divadle, kde bylo přes 800 diváků a byli prostě až nahoře na galerii a tam, když málo kdo si tam vyleze, ale když se podíváte na to jeviště, tak tam běhají takový malí trpaslíčci, že jo? Ale to byli zase skvělí režiséři, jako Mirek Macháček, ten vyběh nahoru a začal na nás řvát, že není rozumět. Dnešní třeba výslovnost artikulace mladých herců není tak kvalitní, jako se požadovala po nás, protože jsou speciálně vychovaný pro točení, pro seriály, pro film, pro televizi, kde samozřejmě, ale i tam se mně stává, že někteří kolegové, když začnou mluvit, tak já jim nerozumím, takže já ten zvuk furt zesiluju, a furt jim nerozumím. A nebude to věkem. Když se díváme na Petra Štěpánka, nebude to věkem, protože takovouhle mladistou energii bych chtěla mít pořád. Petře, já bych tě poslouchala, ale prostě... Končíme. Musíme končit. Takže ale... na dálku ti posílám pusu a vás všecky zdravím. Já velkou tobě a děkuju, že jsi byl naším hostem. Ať už si brzy na jevišti patří k tobě. Petr Štěpánek, náš dnešní host. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.